Tak, opět zdravím. Zase video zahrádky. Chtěl bych vám říct pár mojich takových poznatků, co se týká pěstování česneku. Opět zdůrazňuji, jako jsem říkal u videa s cibulí, nejsem žádný odborník, nejsem žádný znalec, jenom takový malinkatý poznatky, které myslím, že se každému, hlavně teda začátečníkovi, jako jsem já, nebo jsem byl já, ještě už takhle můžu říct, můžou hodit. Taková jedna věc, každý určitě ví, že česnek se sází na podzim, že z jara, dneska máme začátek dubna, už česnek je venku, samozřejmě záleží taky podle počasí, ale většinou prostě v dubnu už ten česnek je takhle velký. Někdy se může stát, že zasadíte hloubš, vyroste díl, nebo naopak, tak to je jasná věc. Co bych vám chtěl říct, na co jsem přišel, nebo takhle, ještě začnu jinak. Tady moc podmínky na česnek nejsou. To říkám se otevřeně. Když jsem tady sázel česnek poprvně, tak jsem od něj čekal trošičku víc. Co se týká chuti, byl úplně excelentní, to ano, nicméně nebyl tak velký, jak jsem si původně představoval. Pak jsem ho ani nedával další rok, teď ho zase začínám dávat, protože ten česnek opravdu je úplně jiný, než když se koupí v obchodě. A to si myslím, že asi každý mi dá za pravdu, že prostě doma vypěstovaný česnek je daleko lepší než ten, co se koupí. Takže k těm mým poznatkům, ať je to paličák nebo není, je to jedno, funguje to úplně všechno stejně. Důležitá, opravdu velmi důležitá věc je ta, jak ten česnek zasadíte. Já teda ten česnek, vzhledem k tomu, že počasí v poslední době je takový všelijaký, spíš teplejší než méně teplejší, tak dávám teda co nejdíl to lidé. To znamená konec listopadu, klidně začátek prosince, záleží na tom počasí. Jo. Samozřejmě, pokud bude mrznout, tak ho je těžko dodávat, ale pokud to počasí dovolí, tak to se snažím oddálit co nejdál. Jak ho do té země dám, je vlastně to nejdůležitější a to, co vám tady chci říct. Vzal jsem si tady nějaký stroužky, tyhle ty už jsou naklíčený, nebo jak bych to řekl, už prostě mají nějaký stonek, ty byly ale samozřejmě doma, tadyhle je česnek, normálně prostě, který mám z Loňska, jo, to je to taky, akorát, že tadyhle ten prostě byl hodně v teple, takže mi naklíčil, a tadyhle ten tam mám ve stodole uklízený, je úplně bombastický. A důležitá věc je ta, jak s ním do země. Takže kameru do ruky a hned vám to jdu ukázat. Takže, aby jsme si rozuměli. Česnek, to je takový prostě měsíček, že jo, takový prostě oblouček. A z toho obloučku vyrůstá nať. A vyrůstá vždycky stejně. Vždycky. Jo, nemůže se stát, že by... Tak dám to takhle, abyste to viděli pěkně vedle sebe, jo. Takže takhle, když to dám do země, tak ty listy rostou do těch stran. Když bych to dal takhle ten česnek, tak by ten celý česnek vlastně rost naopak. Jo? Tím pádem, vlastně když já potom budu potřebovat v létě plejt, zbavovat plevelů, prohrabávat, prozrušňovat zem, tak ty natě, až budou samozřejmě větší, že jo, to budou potom velký, tak se mi tam všude budou motat. Takže důležitá věc, sázet česnek stejnoměrně. Takže, když ten měsíček mám takhle, tak ten měsíček vezmu a takhle ho zastrčím do země a všechny ostatní tam budu dávat stejným směrem. Jo? Aby to prostě bylo, aby ta náť potom rostla jedním směrem. Jo? Ona poroste vlastně potom takhle. Jo? A tady všude můžete vzít hrabičky, můžete vzít prozdušňováč, kterým to prostě prohrábnete. Česnek to potřebuje, aby měl vzdušnou zem, jo, aby prostě nebyl udusaný. Takže
To je takový vlastně můj takový poznatek, protože to samozřejmě už jsem slyšel, už jsem to i viděl, není to můj vynález, to jako ochraním pámu, jo, to jako v žádném případě ne. Tady je krásně vidět, jak ten česnek opravdu jde, nebo ty listy jdou jedním směrem. Jo? Tady vidíte, že tady nějaký nepřečkal jaro, nebo nedočkal se jara, jo? Prostě v zimě vylez, uhnil, stane se. Jo? Ale hlavně prostě je to všechno tím jedním směrem, nebo téměř všechno. Jo? Ono je těžký prostě ten česnek strčit do země. Zastrčit ho tam, já nevím, nějakých 10 cm hluboko, jo, aby se vám při té cestě do té země nějakým způsobem nepovotočil. Jo. Ale prostě aspoň přibližně, aby to v té zemi těch 10 čísel, 8 čísel, aby to tam bylo, že samozřejmě ta zem si stejně ještě sedne, jo, tak prostě při té cestě dolů, do té hloubky těch 8-10 cm, jo, jak to tam takhle zamáčkne člověk, jo, tak se může stát, že se vlastně trošičku povotočí, to jako, tak to prostě je, jo. A potom tím pádem, já se tadyhle, podívejte, tady se mi to asi stalo taky určitě, tadyhle v tomhle tomhle, jo, a teď mě poroste blbě, jo, neporoste takhle, jak má, a tady mě poroste sem, a tudíž, až bude větší, jo, tak ty listy všechny prostě půjdou sem a už se mi to bude hůř dělat, jo. Takže to jenom, abyste viděli, že prostě není to, že bych vám řekl, dělejte to takhle, tak se vám to vždycky povede, nepovede, i když se můžete stokrát snažit, jo. Ale v 90% to tam krásně také dostanete, aby vám to rostlo tím jedním směrem, jo. Vidíte to krásný, jo, ale tam nějaký ten další. Jo. Takže to je takový můj poznateček z toho, abyste prostě ten česnek měli krásně v řádkách, který můžete potom prozdušňovat tu zem. Jak říkám, nemám to z vlastní hlavy, jo, to jako není můj vynález, ale myslím si, že seba málo i kdo tu věc může znát, zvlášť ten, kdo prostě s tím zahrádkařením začíná, tak jako jsem před časem začínal já, proto se znova opakuju, nejsem žádnej odborník, nejsem žádnej někdo, kdo na to má školy nebo takhle, jo, to určitě ne, ale když jsem byl malej, vždycky mi táta povídal, ptej se, jo, když něco nevíš, ptej se, takže já když něco nevím, tak se snažím ptát. Jo, každýho prostě, kdo k tomu má malinký nějaký prostě trošku blíž než já, tak vyzvídám, ptám se na různý prostě, nebo různých lidí, a z těch několika si prostě udělám úsudek, abych prostě si z toho vybral to, co se pro mě hodí. Jo, ptej se, takže asi tak. No. Takže doufám, že vám užitečný video bude. Jinak samozřejmě koukněte i na moje ostatní videa, koukněte na videa třeba, co se týká léčivých rostlin, ty jsou tady z okolní přírody, jo, myslím, že nějaký čajíčky nebo tohleto, že tím člověk určitě neprohloupí, tak si myslím, že za zkouknutí to za to určitě stojí, a třeba si z toho něco odnesete, zase, jak jsem říkal, nějakou radu, něco pozitivního. Třeba vám to nic nedá, těžko říct, ale ptát se, a když už mám já tu možnost vám ty moje, nechci říct znalosti, ale prostě nějaký takový to, co mi život naučil, můžu předat, tak jsem na to velice rád. Hlavně samozřejmě pro ty lidi, kterým to potom něčemu užitečný je, což samozřejmě i poznám potom podle těch ohlasů. Takže mějte se fajn a já se budu těšit na další video.